Tento dům na Drážce je naprosto ideální místo pro rodinu s dětmi. Nejenže je zde v okolí spousta dětských hřišť a sportovišť, ale nedaleko je i škola, školka, i obchody a k nim se nechodí po silnici, ale po bezpečných cestách. Byt je ve druhém patře a má balkon otočený do vnitrobloku plného zeleně. Sice to není žádná novostavba, ale svými rozměry a zejména velkou variabilitou vám nabídne za dostupnou cenu dostatek místa jak pro početnější rodinu, tak pro vaše koníčky. Dobrý den, vítejte na prohlídce tohoto bytu, který prodávám a dovolte mi, abych vás jí osobně provedla. Byt, který vám dnes nabízíme, rozhodně není žádný drobeček a nabízí hned tři velké pokoje. Což je obývací pokoj o rozměrech téměř 5x5 metrů, ložnice o velikosti zhruba 5x3 metry a stejně velký i dětský pokoj. A vše je doplněno kuchyní, koupelnou a toaletou. A co říci o bytě? V první řadě jsou zde velmi nízké náklady. Fond oprav i spotřeba tepla jsou zde minimální. Jsou zde nová plastová okna se žaluziemi a balkon po rekonstrukci. Celkový stav domu je velmi dobrý. Dům je bez dluhů, má nové stoupačky a díky centrální teplé vodě a ústřednímu topení se o nic nemusíte starat. Jinak, jak vidíte, je byt v původním stavu. Na chodbě, v koupelně a toaletě je dlažba. Obývák a ložnice mají parkety a v dětském pokoji a v kuchyni je linoleum. Tato starší kuchyňská linka vás asi moc neoslní, ale to se dá celkem rychle změnit. Tady nabízím hned tři návrhy pro inspiraci. Navíc s bytem získáte i velký sklep, kde můžete mít dílnu a případně i využívat společné prostory, například jako garáž na motorku. Tady bych asi mohla skončit pohledem na okolí, ale nedá mi to. Ještě zmíním pár nápadů, které by se vám mohly hodit. Například zde je možné udělat dveře a vzniknou vám dva samostatné pokoje. Tímto jednoduchým krokem získá byt o hodně větší variabilitu. Pak se nabízí propojit obývák s kuchyní a získáte tak nejen víc místa, ale i malou šatnu nebo komoru s pračkou a sušičkou. Nebo najdete jinou variantu. Jak vidíte, možnosti je opravdu hodně. Zaujalo vás naše videoprohlídka? Tak přijďte se ještě podívat osobně. Přijďte se podívat, kde můžete bydlet.